Co může k nápravě udělat obyčejný člověk? Super. Situace je taková, že to jde udělat stejně jako v té Francii, a v té Francii to bylo tak. Nejdřív začali lidi informovat ostatní lidi. Je k tomu připravována petice. Já nejsem zrovna peticový typ, ale vím, že v okamžiku, kdy na stůl přijde, řeknu, 150 tisíc podepsaných požadavků na to, aby to změnili, tak věřte tomu, že v okamžiku, kdy to jde do situace, že se tomu musí věnovat, tak se tomu věnovat začnou. Mm-hmm. Začne to být mediálně, známe to téma, a situace se vyvíjí do stavu, kdy politici budou něco ignorovat jenom do situace, kdy je to nebude ohrožovat. V okamžiku, kdy je lidi nebudou volit, řeknou dobře, my po vás požadujeme, a to je součástí té akce, kterou připravují, požadavek na každého toho politika, který tam sedí, tak bude požadavek prostě, řekněte nám stanovisko, kdo má mít rukou vodu, kdo má mít rukou trubky a kdo má mít rukou prodej vody, aby jsme věděli, koho volit. A dejte nám jasné stanovisko vaší politické strany k tomuhle tomu. Písemně. Takže tady. Ty bys normálně řekl lidem, ať tomu rozumím, že můžou, nebo ať píšou tom, na svoje já budu mít systém, politiky, kteří je zastupují. To je jedna věc a já připravuji systém kampaň, která se spustí a k tomu se lidi budou moct přidat. Hmm. Jak na internetu, tak samozřejmě budu chtít, aby to bylo v papírové podobě, protože to má daleko větší váhu. A s tímhle budeme do těch politiků v dobrém bušit. Bacha, spoustu politiků mi říká, pane Novotný, prosím vás, udělejte to, protože my potřebujeme probrat tu mlčící většinu, která o tom vůbec nic neví a ona tomu nechce věnovat pozornost, protože věnuje pozornost něčemu jinému. Hmm.